tě zdravím u dalšího farlogu. Dneska pokračujeme ve sbírání brambor, konkrétně sadbu od druhu Albatros A. Já jsme před chvilkou dozbírali Albatros E. Tak pokračujeme dál, máme to ještě celkem dost. A jedeme tam, už tam čeká na nás, tak jedeme, jakož to vezmeme do bramboráry na příjem. Tak tam často stojíme větší dobu, takže on tady chvilku stojí na tom poli, tak to nevadí. A doufám, že se vám předchozí díl líbil, fanlogu. Kdyby byly jakýkoliv připomínky, otázky, tak pište do komentářů. Budu rád za každý komentář. Brambory sbíráme s Pumou a brambory kombajn od značky Grimé. Řidič Paula. Včera jsme úspěšně dostali pšenici, když dost pršelo, jak se chvilku stálo, ale nakonec se to úspěšně dostalo. Takže pšenice úspěšně v zemi. Takže nás zbývá ještě hezky brambory. Udělat jiné senáže. A pohnojit a už půjme pomaly zima. Je hrozně, jak to utíká. Celý rok uteče jak voda, je to hrozný. Před chvilkou jsme ty brambory sázeli a už je vybíráme. Tak. Ty, až to nějaký hrbolatý tady. Vždycky jezdíme po jedný násypce, protože stejně čekal bych tam, i kdyby mi narval celý návěs. Tam stejně druhou násypku nedá, takže jezdíme po jedný násypce. Až my jsme v té bramboráně stejně stáli tak jako tak, že by to nemělo asi cenu. Nazdar, Paulo! Tak. A on nasyp mi a jdu zase pryč. Jinak brambory děláme jak lupínky, tak něco málo škrobárky, sadbu hlavně a něco málo na konzum pro lidi. My jsme kolem asi těch 45 hektarů brambor a postupně se to bohužel zmenšuje. No. No, už mám vysílačky. V Holandu zatím nebudu, teď ji dávám do Jizba vysílačku. Uvidíme, jak se to osvědčíš, tak pořídíme i do Holanda vysílačku. Ale to spíš někde v zimě. Vozí tam kolem těch 60, no, ta násypka má těch 55, 60 metráků od něj a když tam vozíme kolem, tak kolem těch 6, 5,5, 6 tun. Kam nedveme, je to zbytečně plný, protože stejně tam pak čekáme, takže nic to neurychlí v podstatě. Akorát třeba když máme poslední třeba fůru, třeba večer, co máme na ráno, tak tu dáme plnou. To je třeba bramborána třeba jede jenom do 5 a my nebo do 6. A my ještě třeba 2 fůry nazbírá. Takže jenom večer se dělá 5 fůra. Tady stejně přijdu na bramborárnu a bude druhý odvoz tam stát, takže budu čekat ještě ho vyprázdní, abych mohl najet já na příjem. A... takže to je v podstatě jedno. Můžeme i sbírat i zítra, jenže má hodně pršet, tak asi se zítra jezdit nebude.
dneska je takový ideální, nepráší se, ani není nalepený na, na těch bramborách, není nalepený do těch hlínek, že to je paráda. Já se, že to bude hodně namouklý, jak tam budou hodně hroudy a to je nežádoucí, prostě to je na prd. Jak pro přibírání, jak zbytečně se vozí hlína z pole a pak se zbytečně musí. Pak prostě to na tom na příjmu bramboráně to pak musí jezdit to, tím pásem na mít pomalu, pro aby to stihli ženský vybrat. Až tam se to třídí, že jo, jde to prvé, první fáze tam je přes válečky. A potom tam je vlastně příjem, tam jsou dva pásty, kde jsou ženský, tam to přeberou. A pak je vlastně ještě jedna třídicí, když to řekl třída nebo fáze, kde jsou ty větší jasně, větší brambory, jsou hozeny na jiný pás, který jde do jiných beden než ty sadbový, aby to nebylo smíchaný s těma dlena. S těma malinací, když jsou na sadbě. A to ještě pak ukážu na ty brambory. Proč to berou ty, proč tu slámu berou tady? Ach jo, ty vole. Nár, šéfe. Pojedeme do nejlepší cestu, co tady máme, ty vole. Ještě ne, za chvilku. Já chci Zetora, protože Zetor nejlepší. Není lepšího taktový Zetor, stačí ti kladivo a šroubovat. A 13 klíček nebo 17. Že jo, no, teď jo, ty vole. Jo, možná tady dohodí to dostýc, že se rozstavilo. Včera jsem si hrál s kamením. Tam byl takový šutr velký, skoro jak lžíce. Byl šutr jak hovado. Nár. Taky jste se o ně líp tady na řazení. Takže tady je klasický pod zatížením. Řadí se tady těma čudlíkama, anebo ještě může tady na páce. Vlastně tady se řadí vlastně velká a malá. Jak velká, tak malá, tak mají ještě pak dvě svoje řady AB a CB, CD. Když se ještě jednotlivě řadíš, nebo volné rychlosti. Vždycky tady máš schod z toho C-čka do D-čka, máš 12 a 13. Tak buď použiješ, tady máš elektronickou spojku anebo normální klasickou spojku, kterou přeřadíš na tu vyšší kategorii, vlastně na to Dčko třeba. A to samý děláš třeba, když podřezeš 13 na 12, tak buď elektronickou spojku anebo klasicky tu nožní spojku. A kdybys prostě chtěl z toho Cčka na Bčko, na tu nižší, a tu pomalou, tak musíš tu lepálku přesunout k sobě. Vám pak ukážu, až budeme covat ty bramborárny. Tady jsem jenom to ptal, jak to je, že jezdí s John Deerem. Tak je to de facto pod zatížením, řazením pod zatížením. Má to 16 rychlostí. A jezdí to těch 45, no. Ukážu tady 50. Už se tam chce 52, no. Že na dopravu to není špatný. Osobně jezdí dobře, takže dá se tady dát i automatika, takže tady se dá člověk, tady máš tlačítko, dáš, zmáškneš a bude to buď samo řadit, anebo si to podřazovat. Ale jenom v té kategorii, jak má jenom Dčko rychlosti a z toho Dčka na to Cčko si musí se pořadit sám. A pak se klidně zapneš to řazení automaticky a už to se bude řadit. Má to nalítáno skoro 13 000 motohodin. Nic extra s tím nebylo děláno. Akorát tam bylo řešený nějaká, že tam bylo nějaké, že se pěnil olej převodovce nebo co. Jinak na moto tohle nám nebylo vůbec doporučeno šahat. Tak jsme se na to vyprdli, páč to chodí zatím výborně. Žádný velký věci se na to nedělali.
musím říct, že tenhle traktor, že to je celkem držák. Jako každý traktor má své mouchy, ale myslím, že tohle není špatný traktor. Jasně, nemá to, není to pohodlný jako Fendt, který má odpružení na měchách. I tam je taky tady, to je to starší typ traktoru. Pěstujete u vás brambory? Napište mi to do komentářů, jestli u vás pěstujete brambory a přijde kolik máte hektarů. Budu rád za každý otázky, nebo tak za každý komentář. A hezký herb. Jo, prostě napřinám plyn, se to podřadí a podle svých potřeby se prostě zařadí. Jedeš prostě po rovině někde daleko, nebo i takhle na tom kousku, nejseš furt tam mačkat ty rychlosti, tak ten dáš ten automat a ono se to prostě samopodřadí, což je paráda. Když třeba jezdíš celý den a už tě fakt nemají fakt taky ty ruce. To bomba tohle. Kabina je prostorná, je to de facto identická kabina, jako mají Pumy, si myslím, nebo jiný Holandy z těch starších typů. Akorát prostě to je trošku jinak dělaný, no. Jinak je to podle mě, myslím úplně stejné velikostní střecha. Jestli mluvím blbost, tak někdo v těch komentářích opravte. Jo. Na chvilku hnem. Taky sám někdo ptal, jestli budou vlogy přes zimu. Vlogy by měly být. Třeba to nebude každou neděli, nebo podle toho, co bude v práci, co se bude dělat. Ale snad by to mělo by něco být, tak se uvidí. Tak zvážíme to. Jo, musím tu elektronickou spojku, podřadím se na 12. Ty vole, čekaj, ještě kousek? To víš jo, ještě radši kousek. Tak. Je ono. Zvážíme to. Tam víc. No, 131. Tak, zážino máme. A jdeme čekat. Až tam ještě kolega napříjmu. Jdeme na bok. A budeme čekat. Tak jo, tak jsme nařadím kolegu už vody, jak chci tam najet mi. Chci tam mi najet. Tak. Člověk musí najít, že jakhle najede a pověš na ten příjem. Tady nevede nějaké auto. Já si právě takhle, jak jsem říkal, tu řady, jak jste přehodíš na malou řadu, šup a už jedeš. Na dvojku. Na chvilku přijít na ukazovat. Teď někdy tam trefím, sám někdy ne.
hele už. Tak říkej, šerife. A jsme ještě sundé balíky. Máme projel ještěrkou. Musíme to prvé zvednout. Protože jak nepřesahuje moc korba přes náraz, jak by to mohlo, jak by to vypadalo všechno vedle. Tak prvé zvednu korbu. A pak až otevřu stůl a zadíčel, až to zadíčel. Dobrý. A je to. Tak. Pokážu bramborárnu. Tak co, jsou lepší? Tady padají velký zasadby. Jsou moc velký. A pak může dát do škrobáren nebo tak. Takže to je na sebe moc velký. Ty pak vezou sem. To uskladňujou tady. To zatím, jestli se třeba pak ještě neprodají. Je to přes tenhle, tady se to vytřídí prvé malý velký bordel. Pak ženský tam vytříděj. Tady to pak ještě ukážu. Jsem se, tady se na vás taky podívat. Co to děláte pořádně? No, pojďte mi ho televizní aparát, tak pak na to. Tak no, to bývá. Mezi pásem, tím pásem to jde sem, ty velký. A jdou sem do beden. A malí jdou tam dozadu, jak jsem před chvilkou byl. Vlastně. A to ještě ukážu tam ty strany, tam se to dá myslím prolíst. To vám to ukážu celý. Vlastně. Tady je moc světla. Jo, tak zasuvu sem. A vyklápím. Tady musím nechat průjezd, tady pro ještěrku pro bedny. A pak ta malá sadba, co se dá do beden, tak se dá tamhle a dá to dolů do skladu, do klimatizovaných boxů. Tamhle vylezu nahoru. Tak vám to ukážu. Jo. Hodí sem, takhle dvě na sebe hodí. Tady si druhou ještěrku to vezme a odveze to tamhle dovnitř. Já víc nahoru. Jo, takže projedu dáme třídičkou. Vždycky vyberou zbytky, co tam je, půlky, nějaký kameny, co projdou. Pak to dáme, propadá přes ten předěrovaný pás. Velký vlastně odejdou tady do toho dopravníku a jdou tam vzadu do beden. A sadba, která už je vybraná, se přepraví sem a je následně nadá do beden, které budou schovány ve skladě přes zimu. Máme a dole už mezi štěrkou to. Tam dává ty polety.
ze spoda vezme a hodí je dolů skladu. No, tady to taky se řídí samo, tady to má senzor, když ještě jde nějaký výšku toho. Šel třeba dole, ale to ukážu tam na ty bytně. A když se přehodilo do druhý bedny, to bude padat druhý. Céčko se přeplo a to padá do druhý bedny. Převeze novou bednu, dá se připravit a bude čekat se zase naplní ta letá. A takhle furt dokola, celý den. Jo. A já připravit. Až to připravilo, až se přepne zpátky. Se přepne se zase naopak, až tam ta bedna vlastně bude plná, tak se zase přeplní do týhle. Jo no, mám skvělou prázdně, jak to pak trošku zvednu, otevřu čelo. A bude to prázdný. Tady už taky budu mu za chvilku odjet. Aspoň tě nafouká než vzduch. Až mi jde utíkat, to musím vyřešit. Ale jsem neslyšel na návěsu. Tak. A opadá zbytek, předzavíme se asi na vyšší rychlost, teda na rychlejší. Zavřeme čelo. Musíme nechat nafoukat vzduch pro mě. No, no. Co občas stane, že tam není vzduch. Svítíme si. Člověk úplně ucítí. Tak. Můžeme jet. Prosím, můžeš jet? Vem si to. Nár. Pro tenhle díl všechno, já doufám, že se vám tenhle fanrock líbil. Pokud se vám tenhle fanrock líbil, tak nezapomeňte na like, můžete odběr odebírat. Pokud vás něco zajímá, ptejte se v komentářích a u dalšího fanrocku. Čau.